Sakra práce. Ty čtyři zkažený, ty šli ven, raz, dva. No. Já jsem měl rovnou zabít, to je nejlepší anestéze. Ale ten zlatý, ne a ne, tak, tak jsem zabral a tohle mi zůstalo v ruce. Jo, tak to si ne, no. Ale šéfe, ale přece jenom jsem něco šlohnul. Dobrý den, zatím 20 vteřin. Kdo mi šlohnul hodinky? Já! Koukej mi rychle vrátit. Spěchám, mám dneska spoustu práce, rozumíš? Jedu. A kde přesně pracujete? Mezi první a 16. řadou. A co přesně děláte? Věci veřejné, abych tak řekla. No, madam, co kdybych vám nabídnul jistý podnik? Výnosný. Jinak bych o něm nemluvil. Vy jste jako kdo? Ředitel silnic a dálnic? Bývalý ministerský předseda? Hejtman středočeského kraje? A já jsem astrolog. A já jsem vrchní státní zástupkyně. Výborně. Tak my tady máme určitou dramaturgickou linku, kde se věnujeme jaksi klasickým textům a máme tady takovou linku takzvaných podvodnických komedií, takže ta volba v podstatě byla logická, protože v té renesanční literatuře dramatické se prostě tyhle texty vyskytují a tak je to takový navázání na naše linky, které tady rozvíjíme. Raj, šup sem ding, šup hop hip. Teď se všichni chytíme za ruce. A proč je tak zabalený? No, říkám, mumie. On je mrtvej? Guglielmo, jsi mezi námi? Nejsem. Není. Guglielmo, objeví se někdy? Nevím. Pojí! Pojí! Fontoji! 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 Sumbaj! Sumbaj! Ale to matera! Ale to matera! Ale to matera! Ale to matera! Aby to bylo živé, tak se musí hledat různé paralely, aktualizace a tady si myslím, že se to teda naplnilo díky té úpravě a díky režijnímu vedení Měrou Vrchovatou. Víte co, jako téma hloupěžnictví, kradení, nebo jak to mám říct, zločina je vždycky jako aktuální a ta bude, jako ta byla v minulosti, ta bude i v budoucnosti, ale to, co prostě nás spíš zajímalo, jsou ty přesahy, protože jestli je to renesanční hra nebo současná, vlastně v podstatě ten zločin, taková ta, to, jak se prostě postupuje technologie zločinu, nás zajímá a vlastně spíš jsme se zaměřili na to, aby ty situace jako měly i současný přesah, protože jak sami vidíte, prostě lupiči prostě existují v každé době a i v dnešní a nás nezajímá tolik to kradení, než originalita tohoto kradení, protože není nic nudného, než být nudným milencem, nudným podvodníkem nebo nudným profesorem třeba ve škole. Vždycky jako každá doba se snaží být v něčem třeba chytrá nebo takhle chytrejší a vždycky jsou lidi, co jsou zmanipulovaní a lidi, co manipulují. A netýká se to prostě jenom v tom jako kriminálním oboru zločinu, takhle jako přímo. A je to metafora prostě, která má nějaký, nebo měla by být nějaký přesah, protože herec sám
jako po sobě prostě taky svého druhu manipulátor, ale jako s tou prostě jako krásou, kterou má, nebo manipuluje s tím sdělením, prostě vzděluje něco divákům, takže ti naši lupiči taky by měli být trošku herci, kteří jako hrají svoji hru, která má svoje zvláštní pravidla, ale každopádně ty pravidla měly by být originálnější, nečekaný, spontánní. To jsem rád, že jste se vrátil, no. A jak jste se zachránil? Pamatujete si, jak jsem odjížděl do Barbárie? Pamatujeme. Nastupoval jsem na loď v Ragáďa. Kapitán měl svou hlavu, jakkoliv ho všichni přesvědčovali, aby v tomhle počasí nevyplouval. Že se blíží bouře. A blesky bleská. Ano, loď se zmítala ve vlnách. Najeli jsme na Mělčinu, ztroskotali jsme a kapitán zdrhnul první. Ano. A přijeli piráti. Ano. A zajali všechny. Ano, já jsem se schoval Lexovi. Ale oni přijeli po druhé a zajali i vás. Ano. Vy jste se vykoupil a dorazil domů. Živ a zdrav! Živ a zdrav! Živ a zdrav! Tak konec legrace. Naval Monulízu a všechny dukáty. Tak jsem si prodlužil právě ty otázky, proč to dělat, jako proč, v čem je to prostě jako asi může být zabavný nebo zajímavé v tom, že opravdu je strašně důležitá ta lidská originalita a ta nezáleží vůbec na to, co děláte, na tu činnost. Můžete být prostě doktorem nebo podvodníkem, ale když to děláte originálním způsobem, je to vždycky zajímavější než jako být v klišé. Takže mě to spíš takhle zajímavé a určitě to je součástí tohoto repertoárního dramaturgického plánu tohoto divadla, který už má hry jako gogolový hrače, které nějakým způsobem navazují na tu takzvanou linku. No víš to, on Davinci má talent, ale nikdy nenakreslil vinaře. Kdyby tak někdy nakreslil vinaře a vedle něho takovou tu armelínu, víš? Astrok! Jak drží v ruce potrádný kůsek zkůzeného půčku, víš? Tak sem kousku pro každého a jako cílom bych dal grilované kapričky, pečené cibulky a půlku citronu. A tak dva, tři řízky pro každého, víš? A k tomu flašku španělského červeného, to ne, to by byl moc těžký, lehkého moravského bílého vína. Kdyby tam byl domácí krk pořádný, tam by se napichl na rožeň a pekl by se tam kanec, víš, tak 80 kilo. A tak jenom pro takovou domácí pohodu, že by tam byla vlevo ta kočička. Ne, ta by zežrala ty řízky, to chce třeba psek. A víš, ten je poslušný. Tomu řekneš nežer a on nezežer. Proč si mi nic neřekl? To, co jsem jako mohl. Však jsem měl plnou hubu toho vašeho koláču. Co jsem měl říkat? Vypadal jak hynu. To je konec. Já se picnu. A já se také picnu.